18. ročníka krajského kola soutěže Vesnice roku 2012 je minulostí. Slavnostní předání čestných uznání, diplomů a stuh několika barev se odehrálo v kulturním domě v obci Koštice na Lounsku, která se v letošním roce stala absolutním vítězem v Ústeckém kraji. Místem slavnostního ceremoniálu se stal sál kulturního domu v Košticích a velké chvíle zde čekali i na zástupce obce Obrnice. Starostka Drahomíra Miklošová na pódium pro vítěze šla hned několikrát. Poprvé obdržela zlatou cihlu z programu Obnovy venkova za příkladné stavby na venkově, realizované v duchu programu Obnovy venkova. Obrnice zlatou cihlu získali v kategorii B za rekonstrukci budovy staré základní školy. No tak jsme hrdí přímo, protože ten objekt jsme zachránili doslova, protože byl nevyužitý, byl již v devastovaném stavu a myslím si, že jeho rekonstrukce, ale hlavně jeho využití je velmi důležité pro obec, protože plní funkci, která je určená pro volnočasové aktivity, pro společenský život i pro, bych řekla, i naučné záležitosti. Další cenou pak byla bílá stuha, kterou Obrnice získali za činnost s mládeží. Jak sami můžete vidět, bílou stuhu osobně na pódiu v Košticích převzala starostka Obrnic Drahomíra Miklošová. Tak já si myslím, že jsme předvedli vlastně činnost našich neziskových organizací, které nám působí v obci, ať jsou to hasiči, sokolové, komunitní centrum Duhovka, dále práce naší základní školy, mateřské školy a myslím si, že i taneční soubor, který se tam předvedl, tak uchvátil doslova komisi, která hodnotila. Starostku na slavnostním aktu doprovázela i zastupitelka obce Venuše Ladmová. I ona neskrývala nadšení z velkého úspěchu, který se Obrnicím podařil a byl po zásluze odměněn. Mám z toho hrozně velkou radost, protože jsem tak trochu starousedlík a patriot. Mám tu obec velice ráda, téměř celý život tam žiji. Tak jako mám z toho úplně jako nevýslovnou radost. Ten, kdo v Obrnicích delší dobu nebyl, je v současné době zřejmě ani nepozná. Obrnice se zcela změnily, budovy jsou opraveny, vše září novotou a sami obyvatelé se snaží z Obrnic udělat hezkou ves. Dílo se postupně daří a rozhodně nekončí. Během slavnostního ceremoniálu při předávání cen Vesnice roku Ústeckého kraje došlo i na prohlídku vítězné obce Koštice a prohlídka mohla být inspirací pro další. Mě je docela líto, že my teda rybník nemáme a teď jsme se bavili s paní radní Ladmovou na tom, že tam je jedno takové místo, které možná by stálo za prozkoumání. Je to sice spodní voda, je tam takový malinký rybníček, tak zkusit se na to podívat, případně vyčistit a udělat tam takovou nějakou volnočasovou zónu. Cílem soutěže Vesnice roku v programu Obnovy venkova je snaha pozbudit obyvatele venkova k aktivní účasti na rozvoji svého domova, zveřejnit rozmanitost a pestrost uskutečňování programu Obnovy vesnic a upozornit širokou veřejnost na význam venkova. Hejtmanka Ústeckého kraje Jana Vaňhová v Košticích proto nehovořila pouze o vítězné obci, ale i o těch, které získaly významná ocenění v podobě stuh, jako tomu je v případě Obrnic. Tyto obce samozřejmě se snažily získat jakékoliv ocenění, tak aby byly oceněny za práci nejenom oni jako vedení té obce, ale i občané, protože bez občanů v žádnou obec nikdy nevybudujete. Já si myslím, že ty obce mají dobře nakročeno se zase stát třeba příště těmi obcemi roku. Obrnice věří, že v novém soutěžním ročníku ještě vše vylepší a cíl je jasný, pokusit se získat zlatou stuhu. Snahou soutěže je zapojení co nejvíce obcí, uspět může každá, musí se ale projevit snaha, chuť a jasně daný cíl udělat něco pro obyvatele své obce.